Další ročník dobročinné aukce připravuje na pátek 8. listopadu Vsetínská diakonie. Vsetínským zámkem tak budou už po 16. znít údery kladívka licitátora, kterým tentokrát bude herec Vladimír Polívka. Nebude mít jednoduchou roli po té, co jsme minulý rok měli úžasný. Kolik se ten minulý rok vydražil? 500 000. A jak to vidíte letos? Myslíte si, že byste to mohli překonat? Já si myslím, že dobrá tradice se má držet a v dobrém pokračovat a třeba ještě víc. K dražbě má Vsetínská diakonie připraveno 50 předmětů od různých autorů, umělců a nebo dárců. Najít si svého aukčního favorita a zabojovat o něj příhozy by tak mohl leckdo. A tohle jsou lákadla letošní dražby. Nejdražší vyvolávací cenou je tkaný gobelín vlněný, který jsme dostali od paní Těhelové. A další potom tady obraz od pana Jana Pečiarky, je to slovenský malíř, který vystavoval a prodával svá díla i v USA. Pro lovce podpisu je v aukci kšiltovka signována olympioniky Romanem Šebrlem a Martinem Rubešem. Vydražit půjde i tento obraz od Ily Hartingera nebo grafika Kristiána Kodeta a dalších. Na dobročinné aukci se budou dražit také výrobky klientů Vsetínské diakonie. Lákadlem by pro některé mohl být i samotný zážitek z dražby. Aspoň jednou si zažít aukci. Já předpokládám, že většina lidí aukci nezažila. Takže už jenom pro ten zážitek, je to jakási, skoro bych řekl, všeobecná znalost, tak jako umíme všichni psát, číst, počítat, tak aspoň jednou na aukci bychom se měli podívat, notabene, že to má nějaký dobročinný účel. Výtěžek z aukce i letos pomůže s financováním rozšíření stacionáře a zelené terasy, které byly jen nedávno slavnostně uvedeny do užívání. Diakonii přišly navíc jak 8 milionů korun, kdy víc jak 3 miliony ještě musí dofinancovat. Dobročinná aukce v mramorovém sále Vsetínského zámku začíná v pátek 8. listopadu od 17 hodin.